Budoucí mají nového kotelníka, Bubnu se ujal Tomáš Loukota. Jak se s tomu vlastně dostal? Já, jakož jsem vlastně se stal před zhruba 5 lety fanouškem Žabin Brno a Mira Mikšlo vlastně viděl moji aktivitu v Žabinách, tak mi vlastně poprosil jako zároveň i bývalého hráče mládeže v Úlocích, jestli bych se náhodou i nějak té funkce neudělal tady a nepokusil se vlastně nastartovat to fandění a jako tu atmosféru na té při těch zápasech té Úloku. A jakož jsem jsem hrál za Buloky, tam mi to přišlo jako zajímavá příležitost se tohle chopit, jestli to půjde udělat tady u Buloku, to co se stalo u Žabin, takže jsem si řekl, bude to dobrá příležitost a uvidíme. Jak jsi užil dnešní zápas a tu atmosféru? To dnešní zápas byl super, po hodně dlouhé době jsem zase byl na florbale, skrz basket jsem na to vůbec neměl nějak moc příležitost, takže jsem se jí říkal, podívám se po další době na florbal a uvidím, vrátím se vůbec do toho prostředí, kde jsem hrával. A atmosféra byla super, utkání mělo dramatický i části to, že za mě spokojenost, 3 body jsou doma a jedeme dál. Uvidíme tě i na dalších domácích zápasech? Samozřejmě, jako hodně se to bude odvíjet od toho, jak budu mít basket, ale pokud v těch termínech prostě budu mít volno, tak rád dorazím a do budoucna i uvažu nějakýma výjezdama na venkovní zápasy. Děkuju a těch chvíle momentů co nejvíc. Díky.